napříč dimenzemi času a prostoru. Pomocí technologií přesahujících naše chápání. Mohli by nás sledovat? Mohli by čekat? Mohli by už být tady? První vysvětlení bylo, že k Zemi se nic nezřítilo. Všechno jsme vyloučili. Záhady mimozemšťanů. V desetiletí, které se neslo ve znamení konfliktu a neklidu, zůstala tato vesnice v horách na jihovýchod od Pittsburghu nedotčená problémy vnějšího světa. Až do večera 9. prosince. Pro místního obyvatele Stena Gordona znamenala tato noc začátek celoživotní cesty. Na ten večer si docela dobře vzpomínám, bylo mi 16 a poslouchal jsem pittsburghské rádio KDKA. Dávali skvělý rozhlasový pořad, který byl celkem poučný a já jsem ho poslouchal skoro každý večer. Pokud jste si nás právě naladili, máme pro vás mimořádnou zprávu o zvláštním světle pohybujícím se po obloze. Ve zprávách mluvili o jasné ohnivé kouli, která byla spatřena od výběžku v Ontáriu přes Michigan a Ohio až po Pensylvánii. Podle telefonátů, které k nám přicházejí, to vypadá, že tento objekt směřuje přes Pensylvánii na jihovýchod směrem k okresu Westmoreland. Takže sledujte oblohu, přátelé. Na kraji města 40-letý řidič nákladního auta Bill Bulebosch opravoval svůj milovaný vůz. Byl jsem skloněný pod kapotou, když jsem uslyšel syčení. Podíval jsem se na auto, ale nic tam nebylo. Pak jsem zvedl pohled k obloze a uviděl ohnivý pruh. Nechápal jsem, co to je. Ta věc se pohybovala 2-3 kilometry nad zemí. Pozoroval jsem, jak se přesunuje směrem ke kopci. Pak vylétla vzhůru a potom se otočila a zase se vrátila. Vypadalo to, jako by se nemohla rozhodnout, kde přistane. Pak se obrátila a zamířila přímo do lesa. Rádio Pittsburgh, nyní dostáváme zprávy, že předmět přistál ve Westmoreland Hills. Rádio přerušovalo vysílání živými zprávami o neidentifikovaném létajícím předmětu, který se údajně zřítil u vesnice Kecksburg. Co se týká jasného světla na místo, byly vysláni místní policisté. K nám do KDKA stále proudí přes telefonní linky další a další hovory. Po oznámení našich sponzorů pro vás budeme mít další informace. Na tu noc si pamatuji, běhal jsem tam a zpátky mezi televizí a rádiem a snažil se poslouchat nejnovější zprávy z různých zdrojů, abych zjistil, co se děje. Existovala domněnka, že to bylo letadlo, které během letu do Greensburgu poblíž okresu Westmoreland vybuchlo na obloze. Jak vidíte, zvědavci se shromáždili zde na Kunz Lane poblíž Kecksburgu. Stejně jako my doufají, že zjistí, co přesně v těchto lesích přistálo. Sedl jsem do auta a vyjel po silnici nahoru. Kvůli autům na cestě se nedalo dostat blíž. Když jsem tam dorazil, řekl jsem si, kde se tu pro boha všichni vzali? William Weaver si během jízdy novým vozem po kopcích kolem Kecksburgu zapnul místní rozhlasovou stanici. Tehdy mi bylo 19 a v rádiu jsem uslyšel, že tady něco přistálo. Když jsem sjel z kopce, uviděl jsem u kraje silnice stát nějaké lidi. Zastavil jsem a zeptal jsem se, co se děje. Všichni přemítali, co to je, co se stalo. Je to letadlo, nikdo nic nevěděl. Stmívalo se a při pohledu ze svahu jsem viděl nějaké modré světlo, které bylo téměř potemnělé, ale pak se výrazně rozzářilo, poté opět potemnělo a zase se rozzářilo. Viděl jsem dole světla. Dole v lese. Připomínalo mi to prskavky a měl jsem pocit, jako by z nich vycházela nějaká mlha.
Úřady ani letiště od Pittsburghu po Filadelfii do této chvíle nepostrádají žádná letadla. Ať v těchto lesích havarovalo cokoliv, zdá se, že se jednalo o objekt bez letového plánu. Do rádia přicházely stále další a další telefonáty. Do akce se zapojila i armáda. Viděli jsme množství vojenských vozidel mířících na místo. Bylo to velmi nezvyklé. Proč by se v tom angažovala armáda, kdyby měla pocit, že nemá smysl k té věci jezdit? Byli tam vojáci. Přijeli po zuby vyzbrojení a s celým arzenálem. Nikoho nepouštěli ze silnice. Nemůžeme nic jiného, než se dívat. Probíhají tu vojenské manévry. Z inkriminovaného místa vyzařuje zvláštní modrá záře. Myslím, že nikdo z přítomných v Kecksbergu v životě neviděl tolik vojáků. Pokyny přihlížejícím lidem udělovali naprosto vážně, nic nepředstírali. Jeden mi řekl, ať se vrátím k autu a okamžitě odtamtud odjedu. Buď prý odtamtud zmizím, nebo mi zabaví vůz. Vojáci uzavřeli všechny příjezdové cesty. Vojáci a státní policie nikomu nedovolují přiblížit se k lesu. Někteří lidé v rozhovorech uvedli, že vojáci mířili zbraněmi na civilisty, aby jim zabránili sejít dolů k inkriminovanému místu. Proč by armáda posílala do téhle vesnice tolik vojáků a proč by mířili zbraněmi na některé civilisty, kteří se chtěli jít podívat dolů? Kdo k tomu dal vojákům pověření? Co bylo tam dole v lese tak důležitého, že to veřejnost nesměla vidět? 9. prosince 1965, 8 hodin ráno. Příští den jsem netrpělivě čekal na noviny. Snažil jsem se sehnat všechna místní vydání. Ranní noviny měly na titulní straně titulek: armáda uzavřela oblast, neidentifikovatelný létající předmět spadl poblíž Kecksbergu. Pátrání prý pokračovalo asi do 2 hodin do rána. Pozdější vydání ale na titulní straně zveřejnilo článek s názvem Pátrání po předmětu neúspěšné. Psalo se v něm, že se lidé mýlili a že v oblasti nic nespadlo, prý viděli na obloze jen jasný meteor. Letectvo zveřejnilo prohlášení, že to byl meteor. Jinými slovy, že té noci u Kecksbergu nic nespadlo. Tvrdili, že tříčlenný tým vyrazil prozkoumat něco, co založilo požár. Oblast prozkoumal a ve 2 hodiny ráno se vrátil s tím, že nic nenašel. Viděl jsem to. Zatočilo to a zamířilo přímo do lesa. Viděl jsem, že z toho zářilo modré světlo. Svítilo celou dobu, co jsem tam byl. Jediný oficiální dokument letectva, který byl kdy v souvislosti s incidentem v Kecksbergu nalezen, uvádí, že případem se zabýval jen tříčlenný tým. Množství očitých svědků, včetně reportů, ale potvrdilo, že se na místě pohyboval velký počet vojáků. V okolí vesnice byly tu noc pozorovány různé typy vojenského vybavení, spousta vojáků a vojenských aut. Prohlášení letectva je v přímém rozporu s výpověďmi očitých svědků a informacemi, který ten večer přinášela o celé události média. Nerada bych vládní agenturu přímo obvinovala z utajování, ale domnívám se, že je to možné. Co armáda lidem z Kecksbergu tajila? Johne, co? Pod oknem něco je. A kdo další je zapletený do možného utajování? Co jsou zač? Mimozemšťanů. 9. prosince 1965 po zprávách o svítícím předmětu, který havaroval v lesích blízko vesničky Kecksberg v Pensylvánii, zaplavili oblast vojáci. Všichni civilisté, ustupte, opakují, ustupte. Armáda uzavřela všechny příjezdové cesty. Pro takové jednání neexistuje žádný důvod. Příští den noviny oznámily, že se nepodařilo nic najít. Oficiální vysvětlení znělo, že to byl jen meteor a že nic významného na zem nespadlo. Oficiální zpráva však neodpovídala tomu, co nad městem viděl John Hayes. Máme tu nové informace. Počet vojáků v okrese Westmoreland v souvislosti s předmětem, který se zřítil do tamního lesa, nadále roste.
Bylo mi 10 let a bydlel jsem na starém statku v Kecksbergu. Neustále jsme poslouchali rádio a sledovali, co se děje. Konvoj vojenských vozidel míří podle svědků na východní stranu Kecksbergského údolí. Zůstaňte s námi, přineseme další informace přímo z místa. Stalo se to přímo za naším domem. Mezi lesy se rozkládala pole. Můj pokoj byl obrácený tímto směrem. Měl jsem skvělý výhled. Viděl jsem po příjezdové cestě přicházet lidi a kolem parkovala auta. Viděl jsem světla baterek, ale nepoznal jsem, kdo je má v ruce a o jaký typ vozidel jde. Můj táta vyšel ven, aby zjistil, co se děje. Zůstaň tady a buď sticha. Máš spát. Když se táta vrátil, nebyl sám. Doprovázeli ho vojáci. Z našeho domu se na chvíli stala vojenská základna. Johnny, co? Pod oknem něco je. Uviděl jsem ty muže. Měli na sobě kombinézy, které připomínaly skafandry. Nevím, jak to popsat. Co jsou zač? Když spolu mluvili, zahlédl jsem na jejich pažích nášivku NASA. Připadalo mi to naprosto šílené. NASA se v té době zabývala vším, co spadlo z vesmíru. Šlo o veškeré trosky, o všechny nevysvětlitelné záležitosti. NASA vyrazila na místo a vyzvedla tu věc, která se tam zřítila. Pokud ale bylo prohlášení letectva pravdivé a na místě havárie v lese se nic nenašlo, co dělala v Kecksbergu NASA? Přivezli si sebou bednu. Velkou bednu. Měřila zhruba 120 x 250 cm. Pak šli přes pole dolů a zamířili na místo v lese, kde se všechno odehrálo. Můžu se prosím na chvíli podívat? Dej pokoj. Když jsem se díval z okna mého pokoje, sledoval jsem na příjezdové cestě auta a veškerý ruch. Díval jsem se, co se tam dole děje. Kolem projel jeep a zamířil k lesu, pak nákladní auto a nakonec prázdný nákladák s valníkem. Dole zůstal asi půl nebo tři čtvrtě hodiny. Když se vracel, něco vezl. Co se děje? Byla tma. Mohl jsem všechno odhadovat jen podle tvarů. Z místa, kde jsem stál, bych to rozměrově přirovnal k Volkswagenu. Když jel vůz s valníkem dolů, byl prázdný, když odjížděl, něco vezl. Díky výpovědím očitých svědků, zprávám v novinách a rozhlase víme, že tu noc na místě něco spadlo a armáda si to nákladním autem odvezla. Věřím, že existují lidé, kteří mají o tomto případu buď přímé informace, nebo o celé události něco vědí a také jsem přesvědčený, že existují hmotné důkazy. Mohla by zmíněná ohnivá koule být něčím jiným než meteorem? Mohl do lesa u Kecksbergu dopadnout meteorit? Meteority jsou meteory, které dopadnou na zemský povrch. Jedná se o kameny z vesmíru, které obvykle najdeme na povrchu naší planety. Většina meteoritů pochází z pásu planetek, ale některé meteority přiletí na Zemi i z Marsu. Jsou z Marsu vyvrženy v důsledku srážek. Kameny vylétnou do vesmíru a se Zemí se střetnou stejně jako hmyz, když narazí na čelní sklo. Některé meteory neschoří a jsou pak nalezeny jako meteority. A v neposlední řadě na Zemi dopadají meteority z Měsíce. Princip je stejný. Meteority dopadají na Zemi každou chvíli ve formě vesmírného prachu. Odhaduje
zjistíme, že na naši planetu každý rok dopadne 100 000 tun jemného materiálu. Meteority o velikosti pěsti, basketbalového míče nebo automobilu jsou daleko vzácnější. Přivezli speciální bedny a zamířili s nimi k místu dopadu. Otázkou je, co do nich uložili. V polovině 60. let panovalo zvýšené povědomí o tom, že by meteority mohly být nositeli mimozemských forem života. V těchto kamenech jsou praskliny, pukliny a trhliny. Existuje možnost, že by uvnitř mohl žít mikrobiální život v podobě, v jakého známe, který se dostal na jinou planetu a tuto pouť přežil. Částečně i kvůli této skutečnosti strávili kameny z měsíce, které odebrali astronauti Apollo, určitou dobu v karanténě. Říká se tomu ochrana planety. Padající meteorit by však neměnil rychlost ani dráhu letu, jak bylo popsáno, upozorovaného předmětu. Místní lidé, kteří ten předmět viděli, od té doby tvrdí, že se k povrchu nepřibližoval vysokou rychlostí, ale relativně pomalu. Vesmírná rychlost, oběžná rychlost kolem Slunce, kterou ten předmět měl, je při vstupu do atmosféry Země obrovská. Pohybuje se v rozmezí 36 až 72 tisíce kilometrů za hodinu. Ke změně směru by byla zapotřebí ohromná síla. Něco takového jsme u meteoritu navíc nikdy neviděli. Někteří lidé hovoří o meteoritu. Meteorit se ale pohybuje přímo, nezatáčí. Ta věc vypadala, jako by ji někdo na dálku ovládal nebo řídil. Jestliže se nejednalo o meteorit, co si armáda z lesa u Kecksbergu odvezla? Nemyslím si, že to byl meteorit, protože kvůli němu by se nenadělalo tolik tajností. Příští ráno se John Hayes a jeho bratr vydali podívat na místo havárie. Uviděli jsme něco na druhé straně a nedokázali jsme poznat, co to je. Proto jsme to šli prozkoumat. Šli jsme lesem, protože v tu dobu už byli všichni pryč. Myslíš, že jsou ještě tady? Nejsou tu žádná auta. Když jsme se podívali nahoru na koruny stromů, všechny byly polámané. Celá oblast byla spálená. Stromy byly ohořelé. Procházeli jsme tamtudy a v okruhu 120 nebo 150 metrů to vypadalo stejně. Podle důkazů došlo na místě k poškození stromů. Nejednalo se o situaci, kdyby byl celý les zničený nějakou bouří nebo něčím podobným. Byly tam izolované stromy, které se nacházely v trajektorii, která odpovídala tomu, že se tam tudy při pádu prohnal nějaký předmět. Shodovalo se to s popisem očitých svědků. Co to je? Hlína. Uviděli jsme mítinu, na které byla navršená čerstvá hlína. Nebyla to ale obyčejná hlína, protože hlína v lese je tmavší. Tahle měla světlejší barvu. Nemohl to být meteorit, protože ten po sobě zanechává obrovský kráter, velkou díru v zemi. Přímo z oblohy se tam nic nezřítilo. Potvrzovali to výpovědi svědků, že něco pozvolna klesalo a zasáhlo to jen některé stromy a jiné ne. Žádnou velkou jámu v zemi to nevyhloubilo. Něco tady zakopali, že? Ne, něco odtamtud vzali a díru, která tím vznikla, zasypali tou hlínou. Myslím, že jen chtěli zamaskovat veškeré stopy, které ukazovaly, že odtamtud něco vzali. Co tady děláte, kluci? Bydlíme tamhle na statku. Raději jděte domů, tyhle lesy jsou plné radiace. Ne, my tady bydlíme, chodíme sem dolů každou chvíli. Řekl, že odtamtud musíme pryč, protože je možné, že by tam mohla být radiace. Odkud se radiace mohla vzít?
V 50. a 60. letech se vyvíjely jaderné rakety a systémy na jaderný pohon pro letadla a tyto pohonné systémy uvolňovaly do atmosféry velké záření. Zda se tyto projekty dostaly dál než za hranici výzkumu, o tom docela pochybuji. Záření, které se uvolňovalo, mohlo souviset s užitečným zatížením letadla. Pokud byste přepravovali jadernou zbraň, která by byla poškozená, je možné, že by záření mohlo místo na chvíli kontaminovat a být měřitelné. Ale to není nic, s čím by se člověk běžně setkával. Vážná hrozba radiace pomáhá vysvětlit, proč byla celá operace tak utajovaná. Projekt Měsíční prach byl operací zpravodajské agentury letectva, která probíhala v době událostí v Keksbergu v prosinci 1965 po celé zemi. Součástí byly přísně utajované vyhledávací týmy, které v terénu shromažďovaly vesmírné trosky a všechny neidentifikovatelné předměty, které se zřítily z oblohy. Byly mnohem uzavřenější než NASA, zda na místo dorazili nějací lidé z projektu Měsíční prach, nevíme, ale je to možné. Myslím, že odtamtud možná odvezli nějaké trosky a druhý den to tam přijeli jen zkontrolovat. Jinak tam nebylo nic, co by se dalo považovat za nějaký důkaz toho, že odtamtud někdo něco odvezl. A myslím, že právě o to šlo. Během následujících dní zprávy o události rychle utichaly. Vláda zveřejnila prohlášení, že lidé viděli jen jasný meteor a redaktoři na základě toho usoudili, že už nemá význam se případem dál zabývat a přesunuli se k dalším tématům. Místní svědci jsou však v tom, co viděli, neústupní. Malá skupina místních lidí byla přesvědčená, že se tu noc nic nestalo, že k ničemu nedošlo a že tam žádná armáda nebyla. Došlo to tak daleko, že se obyvatelé jmenovitě obvinovali, že si vymýšlejí. Rozkmocili se kvůli tomu dlouholetí přátelé a dokonce i rodiny. Hovořili jsme o tom. Někteří nás označovali za lháře a tvrdili, že se nic nestalo, a tak jsme dospěli k závěru, že o tom přestaneme mluvit. Dokud se Bill Bulebos nerozhodl prohlášení letectva zpochybnit. Posloucháte, jak lidi říkají, že se nic nepřihodilo. Spousta jich neví to, co vím já. Byl tam zvon. Nevěděl jsem, jestli vybuchne, něco z něj vyleze, nebo co se stane. A hady mimozemšťanů. Záhadná havárie v lese poblíž Keksbergu v Pensylvánii, kterou obestírá řada nevysvětlitelných událostí, vrhla malou venkovskou komunitu do centra zájmu. To ohromné množství svědků události v Keksbergu bylo fenomenální. Mnoho lidí vidělo v různých fázích. Někteří viděli předmět ve vzduchu, jiní zahlédli, jak ho armáda odvážela na vojenském autě. Oficiální zdroje však popřeli, že by na místě byla přítomná armáda či pracovníci NASA a tvrdili, že se v oblasti nic nezřítilo. Přesto se objevila svědectví o lidech v ochranných oblecích, kteří prohledávali tamní les. Vláda nikdy nevystoupila a neřekla, že se tu něco stalo. Nechtěla to zveřejňovat. Snažila se celou věc zamést pod koberec. Myslím, že kvůli všem těm zmatkům nikdo ve skutečnosti nevěděl, co lidé viděli. Bill Bulebos se proto rozhodl všechno objasnit a promluvit. Slyšíte, jak ti lidé říkají, že se nic nestalo, ale já vím své. Byl jsem tam a viděl jsem to. Když to zmizelo, rozhodl jsem se, že se zajdu podívat, co to bylo. Než se Bill připojil k přihlížejícím na Coons Lane, následoval předmět do lesa. Stmívalo se, tak jsem si vzal baterku a sestoupil jsem dolů. Všiml jsem si, že stromy mají polámané koruny. Uviděl jsem to dole, mezi stromy. Kouřilo se z toho. Cítil jsem pach zkažených vajec. Byla to síra.
Leželo to v prohlubně, která mohla být tak půl metru hluboká. Nejmíň půl metru. Jakoby to do ní vklouzlo. Řekl bych, že to bylo velké jako Volkswagen, jen o něco delší. Celá ta věc byla úplně hladká. Neviděl jsem žádné sváry, nýty, nic takového. V zadní části to mělo jakýsi prstenec, na kterém byl nějaký nápis. Vypadalo to, jako by byl vytlačený nebo tak něco. Ne napsaný tuškou. Nevěděl jsem, jestli ta věc vybuchne, něco z ní vyleze, nebo co se stane. Slyšel jsem někde v pozadí hlasy a řekl jsem si, že bude nejlepší odtamtud zmizet. Stejně jako my doufají, že zjistí, co v těchto lesích přistálo. Když se Bill připojil k davu, který schlížel na místo havárie, o předmětu už se živě diskutovalo. Poslouchal jsem, co si všichni ti lidé povídají. Jeden člověk líčil, že z té věci vylezli dva zelení mužičci. Spekulovali. Já jsem si to nechal pro sebe. Vím, co jsem viděl, a nikdo to nezmění. Pravda je taková, že do lesa dopadl nějaký předmět a armáda ještě tu noc přijela a odvezla ho. Proto se musíme ptát, co se tam skutečně přihodilo, o jaký předmět šlo a proč vláda veřejnost neinformovala, co se té noci opravdu stalo. Jedna z prvních teorií zněla, že to mohl být Kosmos 96. Americké pozemní velitelství a ruská vesmírná agentura nás informovali, že ráno v den, kdy došlo k události v Kecksbergu, se zřítil ruský satelit Kosmos 96. Kosmos 96 byla sonda ruské výroby, kterou Rusové vyslali k Venuši. Měřila asi 3x4,5 metru. Jelikož pocházela z Ruska, na plášti byl nápis v azbuce. Proto by některé odkazy na tuto sondu mohly být smysluplné a odpovídat svědectvím. 3, 2, 1. V 60. letech probíhal vesmírný závod. V té době se vedla studená válka, proto bylo velmi důležité zmocnit se ruských technologií, stejně jako se Rusové chtěli zmocnit těch našich. Sonda Kosmos 96 obsahovala tehdejší nejmodernější sovětské technologie. Ale nešlo jen o získání těchto technologií, ale také o to, že jsme díky nim mohli zjistit, jak velkou raketu dokáže Rusko vyvinout. Chápu, že si vláda nepřála, aby jiné země získaly přístup k jakýmkoliv technologiím, o kterých se domnívala, že by se daly využít díky té úžasné věci, co se tehdy zřítila. Armáda dorazila během několika hodin a přivezla si sebou nákladní vůz s valníkem, aby odtamtud něco odvezla. Kdyby to byl meteor, takové manévry by se nekonaly, ale konaly by se, kdyby se v Kecksbergu zřítil nějaký tajný nebo sovětský stroj. V souvislosti s touto událostí se objevilo množství spekulací, ale později vyšly najevo další informace, které tuto možnost vyloučily. Americké vesmírné velitelství naznačilo, že sonda Kosmos 96 vstoupila znovu do zemské atmosféry nad Kanadou ve 3 hodiny 18 minut ráno. Ruský satelit se zřítil asi 14 nebo 15 hodin předtím, než předmět v Kecksbergu v Pensylvánii. V této události došlo kolem 3:45 odpoledne. Takže víme, že sonda Kosmos 96 v Pensylvánii v inkriminované době nespadla. Pokud to nebyla sonda Kosmos 96, co se tedy tu noc u Kecksbergu zřítilo? Podle Billova popisu se jednalo o velký kovový předmět ve tvaru žaludu. Další teorie hovoří o nacistickém programu UFO. Buď to musel být přísně tajný experimentální stroj, nebo něco, co pocházelo odjinud. Nějaký mimozemský létající prostředek, sonda, nebo něco takového.
Začali jsme shromažďovat množství informací, které postupně napovídaly, že tento příběh skrývá mnohem víc. Řekl bych, že to bylo velké jako Volkswagen. V zadní části to mělo jakýsi prstenec, na kterém byl nějaký nápis. Některým historikům havarovaný předmět tajemně připomíná domnělou přísně tajnou nacistickou zbraň. Někteří lidé tvrdí, že Hitler v rámci zdokonalování technologií, kterým se SS intenzivně zabývalo, vyvíjel Die Glocke, zvon. Podle německého popisu měl tento předmět tvar žaludu a na plášti nesl nápis psaný hieroglyfy nebo cyrilicí. Zvon je zařízení, které využívá protisměrnou rotaci. Obsahuje červenou rtuť, která při stlačení a roztočení září a vzdoruje gravitaci. Zvon měl sloužit k ovládání času a prostoru. Na základě toho, co jsem o tom četl, to měl být jakýsi stroj času. Důležitost spočívala v tom, že když dokážete manipulovat s časem a prostorem, vaše armáda může vyrazit proti nepříteli a když stroj vypnete, najednou stojí přímo před vámi. Byla to zbraň. Velikostí a tvarem však podobnost mezi údajným nacistickým zvonem a předmětem z Kecksbergu nekončí. Podstatná byla skutečnost, že zvon uvolňoval velmi silné záření. Záření ze zvonu způsobovalo tuhnutí lidské krve a šednutí rostlin, protože ničilo chlorofil. Bylo velice nebezpečné. Ten večer v roce 1965 někteří lidé viděli nebo byli v přímém kontaktu s pracovníky NASA, kteří po něčem pátrali. Proslýchalo se, že ať už se do lesa zřítilo cokoliv, mohlo to být radioaktivní. Kdyby byl předmět v lese nacistickým zvonem, jak by se 20 let po druhé světové válce dostal do Kecksbergu? Existovala takzvaná operace Paperclip, neboli kancelářská sponka. Jednalo se o snahu Spojených států zmocnit se německých technologií a Sovětský svaz postupoval stejně. Další teorií v souvislosti s havárií v Kecksbergu tedy je, že Američané nebo Rusové získali technologii pro vývoj zvonu. Předmět, který se zřítil u Kecksbergu, tedy mohl být výsledkem amerického nebo sovětského programu využívajícího technologii zvonu, který ale nevyšel a skončil havárií v Pensylvánii. Nacistický zvon je jen jednou z mnoha teorií. Pokud je mi známo, nic nenaznačuje, že by to byl skutečný fungující projekt. Podle mého názoru je nejpravděpodobnějším vysvětlením buď nějaká velmi tajná a mimořádně vyspělá vesmírná sonda, nebo bychom také mohli mít co dočinění s mimozemskou kosmickou lodí. Bill Bulebush uvedl, že viděl i neobvyklý nápis v zadní části, kterou přirovnal k nárazníku. Hovořil o označení, které připomínalo spíš symboly než písmena. Mohlo by se jednat o zprávu od mimozemské civilizace? Určitě je možné, že nám někdo odtamtud z hůry poslal prostřednictvím sondy vzkaz. Země podobnou sondu také vyslala. Její součástí je destička s vyobrazením muže a ženy, aby bylo zřejmé, jak lidé vypadají, a dále množství matematických symbolů. Ten, ke komu vzkaz doputuje, má pochopit, že jsme uvažující bytosti, které znají číselnou soustavu a snaží se s tím, kdo sondu zachytil, komunikovat. Je rozhodně možné, že kdyby nám někdo z vnějšího vesmíru chtěl napsat vzkaz, zahrnoval by nějaké symboly, abychom pochopili, že tam někde jsou myslící bytosti. Určitě by neposlal něco bez jakékoliv zprávy. Jaký by to mělo smysl?
Kdyby to byla mimozemská kosmická loď, naše vláda by se samozřejmě zajímala o použité technologie. Náš vesmírný program je teprve v plenkách a najednou bychom měli k dispozici mimozemskou kosmickou loď. Je jasné, že bychom chtěli vědět, jaké používají pohonné systémy, materiály a tak dále. To by byl samozřejmě jeden z důvodů, proč by o tom vláda nechtěla veřejně hovořit. V Kecksbergu bylo v době události mnoho lidí, kteří vědí, co tu noc viděli, vědí, co zažili, a tito lidé doufají, že dostanou odpovědi. S odvoláním na zákon o svobodě informací jsme zaslali žádosti do různých institucí. Kontaktovali jsme federální letecký úřad, státní policii, armádu, několik žádostí jsem poslal i do NASA, ale bez úspěchu. Od NASA přišla odpověď. V souvislosti s vaší žádostí nemáme žádné záznamy. Je vysoce nepravděpodobné, že by NASA neměla o události v Kecksbergu žádné informace, protože právě tento úřad se v té době zabýval vším, co spadlo z vesmíru. Další věc je, že svědci viděli pracovníky NASA přímo na místě. Vzhledem k těmto dvěma důvodům tedy není podle mého názoru možné, aby NASA nedisponovala žádnými dokumenty. Těžko věřit, že by neměla ani novinový článek o tom, co se ten den v Kecksbergu odehrálo. Stan Gordon pokračoval navzdory vládním obstrukcím v pátrání po odpovědích. V průběhu let jsem hovořil se stovkami lidí, kteří byli do tohoto případu různými způsoby zaangažováni. Vyslechl jsem si příběhy, pak tyto lidi vyhledal a promluvil si s nimi. Událost v Kecksbergu byla jedinečná, protože zde došlo k havárii předmětu, který spadl z oblohy, a podle výpovědi svědků byl následně odvezen na nákladním autě. To znamená, že hmotné důkazy stále někde existují. Byla to naše vláda, která předmět nechala odvést, takže o něm musí vědět něco víc. O události existovalo jen velmi málo informací, proto jsem v 80. letech své pátrání zintenzivnil. 9. prosince 1965 blízko vesnice Kecksburg v okrese Westmoreland v Pensylvánii. Stan Gordon produkoval dokument o události v Kecksbergu, aby získal nové informace, a jeho odhodlání se vyplatilo. V létě roku 1990 mě kontaktoval člověk, který mi řekl, že byl součástí bezpečnostního týmu, který hlídal předmět z Kecksbergu, když ho 10. prosince v brzkých ranních hodinách přivezli na leteckou základnu v Lockbernu nedaleko Columbusu v Ohio. Když se na základnu přivlekl vůz, který na valníku vezl předmět přikrytý plachtou, měli prý nejvyšší stupeň pohotovosti, dostali rozkaz zastřelit každého bez řádného pověření, kdo se k oblasti jen přiblíží. Vůz pak pokračoval na leteckou základnu Wright-Patterson poblíž Daytonu v Ohio, kde bylo velitelství projektu letectva Modrá kniha. Později téhož roku získal Stan Gordon na základě těchto informací nového svědka. Zavolal mi nějaký chlapík jménem Myron. Působil tehdy na základně. Bylo jim řečeno, ať se nerozhlížejí. Snažil se zjistit, co se děje, vešel do budovy a na konstrukci něco uviděl. Záhady mimozemšťanů. 25 let po záhadné havárii poblíž Kecksbergu v Pensylvánii místní obyvatelé stále nevěděli, co vlastně do nedalekého lesa spadlo a kam to armáda odvezla. Stan Gordon, kterého událost v roce 1965 ovlivnila na celý život, natočil o události v Kecksbergu investigativní dokument, aby našel svědky. V roce 1990 se poprvé přihlásil bývalý řidič nákladního auta z Ohia a souhlasil, že Stanovi svěří svůj příběh. Nikdy jsem nic neřekl, protože když strýček sám řekne, že nesmí nic uniknout, a když se tak stane, přijdou, zavřou vás a klíč zahodí, nebo rovnou dostanete kulku do hlavy, nikdo nikdy nepromluví. Tehdy pracoval ve velkém skladu v Ohio. Několik dní po incidentu v Kecksbergu přijel do jejich skladu příslušník námořnictva a nařídil, aby se velká část zásob zvláštního druhu glazovaných cihel odvezla na leteckou základnu Wright-Patterson. Po příjezdu na základnu nás vzali do starého výcvikového střediska z druhé světové války. Řekli jim, ať zůstanou u auta, vyloží palety, věnují se své práci a nerozhlížejí se. Viděl, jak nějací muži stále vcházejí do budovy a zase vycházejí. Ve chvíli, kdy okolo nikdo nebyl, šel, nahlédl dovnitř a pak vstoupil do budovy.
Když jsem vešel dovnitř, uviděl jsem na konstrukci zavěšený obrovský padák nebo něco podobného. Padák zakrýval osvětlenou část, aby nikdo neviděl, co je za ním. Stálo to tam na podstavci, mělo to tvar zvonu. Pracovali na tom. Ta kosmická loď vypadala jako velký žalud. Nahoře měřila v průměru něco přes 4 metry a ve spodní části 3 až 3,5 metru dole byl navíc prstenec s nějakým nápisem. Bylo vidět, že se pokoušejí dostat do jednoho z otvorů. Pak jsem uviděl něco, co leželo na pracovním stole. Říkal, že tam bylo poměrně špatné osvětlení. Na pracovním stole zahlédl bílé prostěradlo. Neviděl žádné detaily, ale... Vůbec nepochybuji, že tělo, které leželo na tom stole, mělo 3 prsty a pokožka vypadala jako kůže. Vyhrožovali mu a pak mu řekli, že o tom nesmí nikdy nikomu říct, nebo ho vsadí do vězení a zahodí klíč. Prý se to za 20 let odtajní, k čemuž ale pochopitelně nikdy nedošlo. Bylo by zajímavé jít před velkou porotu a tam říct, co jsem viděl. Na místo dopadu si přivezli speciální bedny. Je možné, že to, co Myron viděl, s těmito bednami nějak souviselo? Existují poměrně jasné důkazy, že něco spadlo z oblohy, přijela armáda, předmět odvezla a dodnes veřejnosti nezdělila, co to bylo. Myslím si, že v Kecksbergu opravdu něco havarovalo. V souvislosti s tím, co to mohlo být, jsme vyloučili všechno, kromě nějakého tajného projektu, který testovala americká vláda, nebo předmětu mimozemského původu. Nechávají si to pro sebe, takže nejspíš umřu, aniž bych se dozvěděl, co to bylo. Zasypali by to a nic by odtamtud neodváželi. Ale já jsem to viděl, vím o tom a nic jiného mi do hlavy nevklučou. Vláda dluží obyvatelům Kecksbergu a vlastně i celé zemi vysvětlení, co se tu noc v roce 1965 skutečně stalo. Věřím, že existují lidé, kteří mají o tomto případu buď přímé informace, nebo o celé události něco vědí. A také jsem přesvědčený, že se do dnešního dne dochovaly i nějaké hmotné důkazy, především fotografie. Pořád doufáte, že přijde další telefonát, který vám přinese finální informaci a celý případ navždy uzavře.